Předposlední koncert Benevicova festivalu, který se konal u příležitosti 50. výročí od založení komorního orchestru Jaroslava Kociana, hudebníci zahráli v Českotřebovském kulturním centru. Závěrečný koncert se konal v Přívratu, kde tradičně vystoupil sbor Bendl. Koncert pod taktovkami Bohuslava Mimry a Jany Mimrové si nenechal ujít ani starosta partnerského polského města Olava. Na tomto orchestru jsem poprvé, ale myslím si, že to bude nezapomenutelný zážitek. Koncertem orchestr, který je složen z učitelů hudebních a základních škol i amatérských hudebníků, oslavil půl století na hudební scéně. Je to společná práce několika profesí a ten výsledek musí vždycky ale být takový, abychom si udrželi tu laťku, abychom byli vlastně žádáni na těch festivalových koncertech. Na dirigentském stupínku se při prvních dvou skladbách objevila dcera dirigenta Kojku, Jana. My jsme si pro tento koncert připravili od Ludvíka van Beethovena předehru Egmont, což je vlastně velice slavnostní skladba. Orchestr je složen převážně ze smyčcových nástrojů. Pokud je na programu symfonická skladba, přijede na koncert celá dechová sekce z Filharmonie Hradec Králové, se kterou spolupracuje již 19 let. Následujícího dne se konal závěrečný koncert festivalu v rodišti Antonína Benevice v Přívratě. Tam zapěl sbor Bendl Česká Třebová. Zazněly jak skladby lidové, tak skladby duchovní i úpravy populárních písní. Při posledním koncertu se podařilo zaplnit sál. Myslím, že jsme nalákali zatím rekordní počet diváků, posluchačů, kteří kdy na festival Benevic zavítali, což nás moc těší. Příští rok se můžete těšit na jubilejní 20. ročník festivalu.